Tak když dáš charakter moc blízko k sobě obličeje, tak oni udělají obličí, že se políbili. Jako fakt? Jo. Myslíš, že... Okej. Okay. Jako fakt? Tak to funguje, vidíš? To byla jenom pro ukázku, Parchante, vrať se. Tak jo, ztratil se nám scénář k novému videu a my teďka musíme všechny stránky najít. You ready? My nemáme baterky? No, koukej, si, počkej. Tak jo, jak... rychlejší. Hele, první stránka. Mami, kde seš? Nevím, doma. O, hele, stránka. Pryč. Hele, stránka. Asi jsem tě našel. Je jo. Pomoc. Mami. Naši? Kde seš? Kam zmizel? I have a bad feeling about... Tak jo, tohle bylo zajímavé, to už hrát nebudeme. Oh, wow. To ještě nevidí, oh. To bude kvalitní. Podívej se tady. Bulio de bull. Security Robert. Ahoj Roberte. Okay, ahoj, já jsem Matěj. Ty tam došáhneš. Ahoj. Koukej. To je divný. Tady je ten namakaný rak ze SpongeBoba. Co tam dělá? Hele, jak to pěkně svítí zeleně, vidíš, to bude pěkný. Když tak si můžeš tady vlézt do mikrovlnky. Ale... No krabičku, do té mikrovlnky. Aha. Další bedna. Ahoj. On je nemůže zabít, to je trapný. Oh fuck, I can't believe you've done this. Dáme se plazit ventilací. Co? Ale no tak. Ale to není malá ventilace. Ale nevím, proč tady taková tma, nechceš jít. Dobře, běž první. Oh, počkej, tam něco svítí. Světlo na konci tunelu. Oh, běž! Ne! Co jsi posral? To byly hodiny. Kámo, s nimi nemůžeme ani utíkat. Kámo, to nechoď. To je tak divný. Ještě jednou. Šepto, my tě někam vezmeme, jo? Já to stínu. Já to stihnu. Jsem tady. Čau. Tam musíš. Ne. Pojď, dělej, pojď, jdeme. Ne, na to ti stru. Jo, to se mám, dělej. Okamžik, jak je to možné, co pak jsme tak hloupí? Tak jo, hej, nikdo tam teďka nesmí jít, protože on semka přijde, otočí se a jde zpátky. Tím pádem my musíme se dostat tam do toho checkpointu, vzít tu lucernu a jít tam. Takže tohle je domeček, to je náš no-no. Ano, to je náš no-no cube. No jo, tak všichni do rohu. Čau. Den. Běž rychle, zůstaňme tady v rožku. O, už jde. Den, pojď, svít mi. Kámo, to nestíháme ani za nic. Ne, už jde. Pojď, jsem tam. To přežil, zatraceně. Co teď? Jsem poslední přeživší. I have a bad feeling about this. Který nejde za mnou. Nejde. Tepáka? Hele, červená. Dobře, jdu tam. Červená, tam byla zelená, tady je červená. Ne! Tady je červená. Jdeme znovu? Ne. Ano. Ne. Ano. Nejdem. Ano. Ne. Je tam. Jdem. Už nám hrajou. Pojď, jsem tu. Hele, chceš pořádnou challenge nakonec? Ne. Já jsem se toho lekl. Kde jsi tady vzal? Kde jsem? Počkej, on vlastně teď půjde. Kde jsem? Ne. Kde jsem?
Jasné. Já jsem debil. Počkej, kam jdeš? No pojď, to je konec. A tam teďka šel, a jo. Well, boys, we do this. We've got to made it. Matěj, si tam do toho ty pouzu. Prosím všechny na lodi, aby okamžitě... Ne, Matěj! My to chcípne! Ne, to dáme, to dáme! Matěj? Dámy a pánové, jsme mrtví! Ten má dost. Chtěl bych vás poprosit, aby když někdo řekne, abych řídil nějakou loď, tak abyste tam někoho nepouštěli. Kde jste byli? Čas na tak dopad. Hej, tohle nebude moc dobrý nápad. Ono v kotelně. Wow. To je hustý. Ono totiž v kotelně probíhala požár paliva, respektive jeho zlo jim tam uhlí, ještě předtím nechytat jetpec. Tudíž, že furt... Pryč. Pryč. Oh shit. Pekva. Sakra, jste! Zachraňte se. Já ji zpomalím. Mati, mám takový špatný pocit, že ta voda roste nahoru. Ne. Ne, Míša. Sakra. Stejně všichni umřeme, nejdou. Nemá smysl žít! Ne. Na tři skáčeme! Jedna! Ne. Dvě! Ne. Stejně umřeme, tak co? Hele, já ještě žiju a to jsem ve... Ne! Vítej na další lodi! Ty jsi Titanic 2! Právě nic se neděje, to se vám nezdá. Chtěli jenom víničko? Jsme úplně Jsme úplně v pohodě. Vysoký jak probuďte mě, až se něco bude dít. Co se stane, do pusy? Oh shit! Už je, tak se Lakosi, tohle to už na ministerstvo zdravotnictví neprobíde! Dělej něco! Oh jo! Lakosi, mám nápad! No? Bude to hodně riskantní, ale musíme to zkusit! Tak jo! Koukej! Dáme si k tomu popcorn! Jo, co to je za zvuky? Já myslím, že tahle loď je z Titanu! A jo, to není ta loď, to je ten ledovec, sakra! Dáme a pa! Tak teď vám řeknu, co jsme zjistili. Titanic fakt nefunguje.